klobouk kouzelníka Bobustona a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, nezahálet. No jo. Já, hele Bobe, koupíme si taky dvoukolo, jo? A víš, že máme na něj ve spořitelně našetřeno? Tak to tedy zírám. Prosil bych vybrat všechno. Jde za námi. A kdo? A kde? Lupič. No, nazdar. Viděl nás. Pořád tam je. Ale... To je dost, že mě jde někdo vystřídat. Tak do toho. Ale my přece... Prosím tě, mlč. Je. Musíte pořádně přitlačit. Tak, jdeme na to. Pust mě na něj, Bobku. A poklona, pane kolego, tak jak vám dupou králíci. Co říkáte? Co? Že je to očistec? No, to jsou lázně, to víte. To je náhodou čínská šlapopunktura. No tak, takhle tedy ne. Okamžitě ven, ať už vás tu nevidím. Pane, tam oblečený nesmíte. Směr, Lupič, Bobku, pal. No, to už je lepší, chlapci, a pořádně to vemte taky teplou vodou. Jasně, šéfiku. Bobku, teď rychle ven! Po tomhle rašelinovém zábalu budu snad zdravý až do smrti. Nemluv a jdeme. Ejda, tady vás mám.
Florenci, tamhle máte přece pacienta, ne? Když mi ale... Mlčet a jeďte rovnou do ordinace. A jedem! Pozor, vezeme vážný případ. Tak, toto je ten rozlámaný? Ano, pane primáři. Koukám, že už je uspaný. Hlavně prosím, nešetřete sádrou. Tak. A tova, můžete si ho zase odvést. Co pak? On se nám probudil. Ale však my si ho zase uspíme. No, budeme dělat hají, no. A teď, Bobe, to konečně rozjedeme. Bané, hezky se umej a mazej spát, Bobku.